Ahoj! I černý pátek může být pěkně barevný a vonět jako Středozemní moře. To, když si koupíte roční předplatný Forbesu pro sebe nebo pro někoho jako vánoční dárek, tak k tomu dostanete tenhle unikátní gin mare, v kterém jsou ingredience jako olivy, středomořské bylinky a citrusy. Prostě Středozemní moře se vším všudy. A kdy to máte udělat? Je to jenom pro ty nejrychlejší, víte? Takže teď. Teď. Prostě teď. Forbes a gin mare rovná se černý pátek, barevný jak nikdy. Salut.